Využití každého dne, kdy je krásné počasí, spojit ho s pobytem venku a třeba i s dobrým jídlem je jednou z cest, jak si udržet pozitivní emoce. Uzeniny v našem stravování byly, jsou a myslím si, že i do budoucna budou. Pokud ale uzeninu konzumuji jenom jednou za čas, tak mi rozhodně neublíží. Jde o to si uzeninu správně vybrat, to znamená vybrat si uzeninu, která je kvalitní, která má co možná nejvyšší podíl masa a co možná nejmenší podíl přídatných látek. Nepřidané dusitany mi zajišťuje to, že i obsah nitrosaminů, které se tvoří při vysokých teplotách, bude co možná nejnižší. Důležité je i správně si vybrat, na čem budeme opékat, protože samozřejmě dřevo má svůj obrovský půvab a pokud už budu opékat na dřevě, měl bych vybírat dřevo, které neobsahuje smůlu, to znamená dřevo hezky vyschlé, protože hořením smůly vznikají další karcinogenní látky. Uzeninu nebo cokoliv, co budeme opékat, neskremovat, nespálit to na uhel, ale jenom přiměřeně opéct, to znamená radši o trošku výše, třeba i trošku mimo oheň. No a pokud budu chtít eliminovat obsah karcinogenních látek, které při vysokých teplotách vždycky budou vznikat, pak je to o tom přidat k uzenině nebo k opékané potravině co možná největší množství jiných potravin, a to těch, které obsahují antioxidanty, to znamená bylinky a především zeleninu.